Ahoj, a dnes se podíváme na Challenge Rift číslo 200. A na Challenge Riftu máme Shantodol, a to znamená, že Archona. A jdeme na to, uvidíme, jak nám to půjde, ještě jsem ho teda neběžel, takže tady to je prostě první pokus. A pokusím se to dát, uvidíme, jestli to půjde nebo ne. Tak Asmodan. Jako ten cooldown na to Archona, to si dělají prdel, ne? Země. Tak ještě, díky tomu, že máme ještě staky jakoby na tom, na Archonu, tak přes ty staky zkusíme zabít tamhle ještě třeba tu elitu. No už je nemáme. Už jsme dokonce zdechli, protože to prostě nedalo. Tak, tady máme attack speed. Jsem speed pylone. Tak, už máme Archona. Já jsem zkontroloval jenom, jestli jsem si sebral všechny kuličky. Vypadá to, že jo. A teď budeme čekat, no. Potřebujeme zase Archona. Zlatý Zodiak, ty krávo, to tu není prostě. Konduj, a to jen vyřeší hodně. Že to asi nepovede. Tak, zavkouda se Archon, takže to už to asi možná dojde možná i do konce celého toho riftu Archonem. Power. Power zrovna není úplně, si myslím, na místě. Měl bych lepší místo s ním, třeba se. A pár sekund v pavru, to asi nestihneme s těma stakama. Nestihli jsme bohužel. Ale škoda no, že jsme nestihli to bose, protože to by byl luxusní čas. Ty bohužel budu muset čekat na toho Archona. A tak čekal jsem to obtížnější ten challenge, jako teď už to dojdu úplně v pohodě. Jo, nebyl až tak těžký, byly tady mnohem těžší challenge. Takže hotovo. Tak 4:21 čas za challenge 200. Za Shantodo a Archona.